A špindeláci vyrazili! Jedeme, jedeme, jedeme! Tak počkej, stůj! A první místo s časem 31.72, Nikči Špeci. Doufám, že je malý. A je mokrej. Ty b***. Že to budu muset vyčíhávat, protože to je. Minulý rok jsme tady na začátku měli nejrychlejší start a nejpomalejší cíl. Hej, nejlepší taktika je naplno a ke konci ještě trošku přidat. To je ideální, no. Pozor! A bylo startováno! Je? Jo, můžeš. Tam je větší kopec. Toč, toč. A kluci mají před sebou cílovou rovinku, která už naváží do plážo. Jedno cíl, vstoupání a poslední 80 metrů. Pojď, ber ho. Teď. Tak a máme čas ještě do toho rovinka. Je to jako v Monaku teďka. Levá, pravá. Takže přátelé, to jsou skrytí kody, který se využijou na poslední cílové rovince. Tohle je asi nejlepší. Ještě tam točí. Tady jdi do toho navrhne. Připravte se nalevo. Jdem, to víš. Jdem. No jo. Od sebe, zkuste to! No, to znamená, že už tak.
Běž, běž, teď! Jo! Písny, předivní kroky, to má třeba první hasič, tak by se přesali vyrábět v 30. letech, hráli by nám nevědí. Tento požární útok pomoc nebo s vodou. Vypolené své jedení a které se podělili například zamluvení nebo špatně pozorožené náhradní.